Hezký den, vážení přátelé, života bez hranic. Rádi bychom se s vámi podělili o článek, jehož autorem je Radovan Bečák, trenér a coach ofenzivního marketingu. Radovan pro vás napsal článek s názvem 12 bodů, jak dosáhnout lepších prodejních výsledků v novém roce. Pokud jste podnikatel a přemýšlíte, zda vůbec tento rok přežijete, nebo budete tento rok lepší než ten předchozí, či začnete konečně profitovat tak jako dříve, pak vězte, že v článku naleznete klíčové otázky, které byste si měli položit a zodpovědět. Stejně tak naleznete v článku 12 bodů, které s velkou pravděpodobností povedou ke změně vašeho myšlení. A možná, nebo pravděpodobně, začnete jinak jednat. Nemeškejte tedy již více a běžte si přečíst celý článek. Odkaz najdete pod tímto videem. Přejeme vám mnoho úspěchů. Tým životbezhranic.cz